To je fakt skvělý. Počkej, já se nechám. Ale mám nápad. Ty zase točíš to, co nemáš. Tady to máš. Neboj. Počkej. Tím správným směrem. Kej, tady nejpo. Ty jsi buzik, brácha, ale ty jsi takovej buzik. Až tak já jsem tak. Kolik jsi chodil dneska? No, asi 3-4 kila. 3 možná. Uvidíme, jdu se zvážit. Já si bych to točit nechceš, ne? Kilo a půl, no. Kilo a půl? Pohodička, ne? Děkuji, tak se mějte a já jedu, čau. Tak ty jdeš do kvěle. A půjdu. Jsi jí takové? No, vedne, pičo. Ty vole, já jsem zmatený, to není. Brácha, lidi do hajzlu, ty vole. Ale fakt jsem nasadený na tebe, já ti říkám, že je tam a ty mě vedeš sem. 22. Jedný číslo. Tak, bude manželská postel nebo ne? Ty vole, ty jsem... Počkej, 20-29. Ty vole, brácho, jdi do píči. A tak já jsem to říkal. Je čtvrtek večer, což je takový pravidelný čas toho, kdy připravujeme celou váhu, tak aby jsme v pátek ráno mohli jenom přijít a říct klukům, kde si mají postavit, kde si mají vyměnit oblečení, vyzkoušet rukavice, kde bude jejich spot, jejich místo, odkud budou čekat na svůj nástup. Noch heute Morgen was. Noch 5 Kilo. Und ja, jetzt noch ein bisschen anschwitzen. 1,5 Kilo und den Rest dann morgen. Autoschlüssel? Hab ich. Hab ich. Mhm. Dann haben wir Ende. Ja. Fenster ist zugemacht, oder? Mhm. Mal ersten Stock kann man reinklettern. Weißt du, was ich meine? Du weißt nie, wir leben in Frankfurt. Frankfurt City ist gefährlich. Sollen die mal nach Bobfing kommen? wir gehen jetzt ein bisschen anschwitzen in die Sauna und ja, aber nicht viel, wie gesagt, locker. Co si zvyklo všechno nosit za sebou? Asi nějaké věci na skazování. Vzal jsem si sebou nějaké jídlo, pováze. Rukavice, nějaký lapy na rozcvičení. Všechno ostatní mají kluci jako trenéři, co přivezu. Ty si jsi sprchu, půjdem se zvážit. A pak půjdem na jídlo, buď si něco dáš nebo ne. Pásku možná bude mít, ne? Hey, how are you doing? How are you doing? Hi. I fought in 85, you know, Mazuki 85 middleweight, I mean welterweight. But little guys accept challenge, you know, to fight above the grid. You know, I risk. I confident so much myself. I know I can't win, I can't to lose, but nothing defining me, you know. Let's go. I'm here again to show you a great fight. A great fight, a great match for all the fans. Let's fucking go. Oni nejedli už 20 hodin, dajme tomu. Jsou extrémně dehydrovaní, jsou vyčerpaní, nepili vlastně x hodin. Tamhle.
ale říkám, že on váhu nemá. Já jsem všechno splnil. On to splní taky, takže buď bude chcípat, nebo bude fuk. Já jsem vytáhnu z prděle a nevíkne mu druhej. Fajn? And welcome to the official weigh-ins here for Octagon 36. 84.1 makes the official weight. We got Hachi Band takes on Baba Yaga tomorrow night live in the festival. Tomorrow night, Octagon 36. Dobře, fakt se cítím dobře. Jakože necítím na sobě žádný tlak. Ani když jsem viděl Stefana, asi to taky tím, že není žádný vyhecovaný blbec. Takže jsme takový podobný typy. This is the rematch. Brazil versus Germany. De Oliveira versus Ekelin. This goes down tomorrow night. The Festhal Frankfurt Octagon 36 Main Event. Die Leute, die das letzte Event mitverfolgt haben, man braucht gar nicht wissen, was in Deutschland passiert in Frankfurt. Frankfurt ist anders wie andere Bundesländer und von daher, morgen wird die Hölle los sein.